Tak pustíme ten proud. Raz, dva, tři, jo! No. Pouštíme. Dobře na proudu, pojď, budeš skákat. Tady, na ruce. A budeš skákat. Boďo, hoď ho tam. Maďo, pojď. Tak, Vezměme hopy, jo? připravit. 3, 2, 1, start! Raz, dva, tři, hop! Pojď. Dobrý, ano. No, Vašiku, pojď plavat taky. Já to fotím. No, plavejme. 3, 2, 1, start! To byla pěkná šipka. To byla pěkná šipka. No a teď Jeňa. Jeňa. Nohu. 3, 2, 1, start! Maďo, podání. 1, 2, budeme mít 3, hop! Ještě brble. Pilanka. 1, 2, 3, hop! Maďo, pojď. Vašku. Pojď. Vašku. Pojď sem. Dobrý, dělejte na filmu. Pojď, ať tě má děda nafilmovanýho. Pojď. Dobrý, Maďo. Pojď ty nudo. Kde beru ti kolo? Pojď, kde beru ti kolo jinak. Pojď. Plavej. Všecky. Pojď. Skáčeme. Připravit. 3, 2, 1, start! Nohu. Dobrý. 3, 2, 1, start! A ponorka. A kde to tady platí, kde to tady platí? 3, 2, 1, ponor! Pojď. Maďo, pojď. Dáš proti tomu proudu, to asi nezvládneš. Proti proudu. Tak, ponorka. Narovnat. A nohy narovnat. 3, 2, 1, ponor. Dobře. Jsi na spodásku. Jo, jo. Jsi na spodásku, Maďo.